Dobrý den, přátelé. Je úterý 29. listopadu a před námi je hodina, která prodlouží tu včerejší, která náležela monitoru. Dnes tedy pokračujeme v tom, co se nám do včerejšího monitoru nevešlo. Pojďme na to. A začneme s vědavcem. Ukrajina páchá sebevraždu policistou. Článek, který vyšel na Tesakr Is. Včera jsem dostal e-mail od svého ukrajinského přítele. Tím ukrajinským myslím, že jeho kultura a sebepojetí je ukrajinské, miluje své dědictví, mluví tímto jazykem a miluje svou zemi. Ve skutečnosti je tím, co bych nazval skutečným Ukrajincem, na rozdíl od ukrohnacistů, kteří jsou u moci v Kijevě. Pravidelně si dopisujeme a vyměňujeme názory na to, co se děje. Zde je výňatek z toho, co jsem mu včera napsal. Jsem také zdrcen vývojem války za osvobození Ukrajiny od NATO, ačkoliv nepochybuji o výsledku děsímě představa, co to způsobí civilnímu obyvatelstvu. Můj smutek ještě prohlubuje vědomí, že si za to obyvatele Ukrajiny do značné míry mohou sami. Rusko se opravdu hodně snažilo, aby k válce nedošlo, a pak se opravdu hodně snažilo zachránit civilní obyvatelstvo a civilní infrastrukturu. Ale lidé pod nacistickou okupací uvěřili veškeré propagandě vycházející z kievského režimu a západu a teď za to budou pekelně pikat. Títo naivní lidé si šest měsíců mysleli, že Ukrajina vyhrává, Protože si nedokázal ani představit, že Rusko používá jen asi 10 svých sil a opravdu se snaží zachránit co nejvíce Ukrajinců. Ale ne, oni oslavovali vraždu Dugina, útok na Krymský most, útoky na záporožskou elektrárnu a teď za tyto bludy a upřímně řečeno nedostatek slušnosti či morálky strašně zaplatí jak řekl Douglas McGregor. Rusové se chystají udeřit kladivem, aby vaporizovali síly NATO na Ukrajině. To jsme nechtěli, bylo nám to vnuceno. Co jiného mohu říci? Nacisté budou rozdrceni, ale náklady na to budou zbytečně vysoké. K milionů uprchlíků, kteří již uprchli, přibudou další. Z tohoto výsledku jsem naprosto znechucen, smutný a naštvaný. V jedné rokové písni, kterou znám, se zpívá: Ulehni s ďáblem, pak musíš zaplatit, spi s ďáblem a ďábel tě odnese. Se smutkem musím konstatovat, že se domnívám, že lidé na Ukrajině spali s ďáblem, tedy západem, a nyní přichází nevyhnutelné. Po odeslání e-mailu jsem stále přemýšlel o naprosté šílenosti ukrajinských akcí. Vnější pozorovatel by si mohl odpustit myšlenku, že ukrajinský lid si přeje nějakou smrt a pokud ne většina lidí, tak alespoň ukrajinští vůdci. A pak mi to došlo. Ukrajina provádí to, čemu se v USA říká sebevražda policistou, což Wikipedie definuje takto. Sebevražda policistou nebo sebevražda policí je způsob sebevraždy, při kterém se sebevražd záměrně chová ohrožujícím způsobem s úmyslem vyprovokovat smrtící reakci příslušníka veřejné bezpečnosti nebo donucovacích orgánů. V Bilténu FBI pro vymáhání práva se o takové situaci píše toto: Situace, kdy se jedná o sebevraždu policistou, jsou intenzivnější než jiné případy sebevražd. Obě strany jsou ozbrojené nebo zdá se, že obět je ozbrojená. Jedinec je spíše aktivní než pasivní a agresivní vůči policii nebo ostatním osobám. Navzdory svým jedinečným rysům zapadá SBC do šablony sebevražedného chování jako plánovaného vyústění rozvíjejícího se psychologického procesu. Prevence a intervence jsou možné ve stejných bodech jako u sebevražděnými prostředky. Teoreticky lze sebevraždám předcházet, reálně jim však lze těžko zabránit vzhledem k povaze plánu nebo bodu, kdy se první respondenti setkají se sebevražedným jedincem. SBC často nelze předejít. To je třeba vzít v potaz v souvislosti s policisty, kteří byli donuceni stát se nechtěným prostředkem. A aby bylo jasno. Nedomnívám se, že Rusko je nějaký policajt, který musí vymáhat dodržování zákonů na někom jiném. Vůbec ne. Ale vidím morální paralelu mezi policajtem, který nechce zabít sebevéha se zbraní v ruce, ale možná nemá na výběr. A tím, že Rusko prostě nemělo jinou možnost než zakročit, když Donbasu hrozila bezprostřední invaze a Rusko bylo ohroženo plány ukronacistů na získání jaderné zbraně. Někdy je jediným způsobem, jak člověka odzbrojit použití vlastní zbraně. Přesně to se stalo v tomto případě. Ještě horší je, že temné síly na západě, které Ukrajinu vytvořili, se spojily s nacisty a neokony, dvě ošklivá dvojčata, která proti sobě bojují, ale vypadají tak podobně, aby ukrajinský lid zatlačili do války, kterou nikdy neměl šanci vyhrát. Ukrajinská armáda byla v polovině března poražena, ale to hegemonii nestačil a tak nařídila vlny mobilizace a poslal tam tisíce poradců a dobrovolníků. V polovině léta bylo to, co bylo ukronacistickou armádou, v podstatě nahrazeno de facto silami NATO, které jsou nyní také demilitarizovány. Anglosionistické impérium slibuje ukrajinskému lidu mír, prosperitu a veškeré bohatství západní propagandy, které se od západní reality značně liší, a nevědomý ukrajinský lid s vymytými mozky, nejprve sovětskou a poté západní propagandou, mu to všechno sežral. Je to podobné, jako kdyby dva zlomyslní dospělí slíbili pětiletému dítěti superchutný bombón a řekli mu, že jediné, co musí udělat výměnu za ten bombón, je hodit pár kamenů na spícího medvěda. A neboj se, pokud se medvěd probudí, ochráníme tě. Nyní je medvěd z hůru. A je velmi rozlobený, pětileté dítě je vykucháváno zatímco zlí dospělí, kteří mu slíbili zemi oplývajícím mlékem a stedím se na to dívají z bezpečné vzdálenosti, oniž se milně domnívají a smějí se tomu všemu. To je skutečně démonické zlo. Stále existují lidé, kteří nemohou nebo nechtějí pochopit, co se děje. Proto se s vámi podělím o video, které koluje po internetu a které přesně ukazuje, jak to všechno vypadá. Podívejte se na to sami. Tady mám poznámku, to video je k článku přiloženo a na internetu si ho můžete najít. Na tomto videu jsou vidět dva pokusy ukrajinských sil o útok nejprve na síly Luhanské a Doněcké lidové republiky a poté na Wagnerovce. To, co následuje, je předvídatelné. Nejprve vidíte přestřelku z ručních zbraní, poté rusové použijí minomety. Následují velmi přesné ruské dělostřelecké údery. Poté následují útoky MLRS v plném rozsahu a ještě více úderů dvojice SU-25 a jednoho jediného SU-34. Podle ruských zdrojů byly při tomto velmi malém útoku zabiti všichni nebo většina Ukrajinci, zatímco rusové neutrpěli žádné ztráty. Všimněte si, že ukrajinští vojáci, ačkoliv jsou rozhodně stateční, nemají absolutně žádnou podporu. Všimněte si také nepatrné velikosti útočících sil. Ukrajinci dříve útočili s několika brigádami, no tak nějak, a nyní se snížili na boj na úrovni družstva nebo čety. A taková zbytečná jatka se dějí každý den, den za dnem, den za dnem. Můj ukrajinský přítel se mě také zeptal, proč Rusko nezlikviduje Ze a jeho gang. Myslím, že právě v tom je jádro problému. Domnívám se, že svrhnout ze by měl samotný ukrajinský lid nikoli rusové. Stejně jako by bylo infantilní věřit, že EU udělá z Ukrajiny přes noc nové Německo, je stejně infantilní věřit, že přijde Putin a nastolí pořádek. Putin je prezidentem Ruska, nikoli Ukrajiny. A není jeho úkolem zachraňovat Ukrajinu z jámy, do které spadla. Existují také tři praktické důvody, proč Kievský režim zatím nesetnout. Za prvé, režim stejně nemá žádnou agenturu, takže jediné, čeho by takový dekapitující úder dosáhl, by bylo uříznutí už tak dost mrtvé hlavy. Za druhé, hegemonie by mohla rychle nahradit starou partu novou. A za třetí, ze a spol jsou tak fantasticky neschopní, že Rusko stejně nemůže doufat, že by mělo slabšího, hloupějšího a neschopnějšího protivníka. Putinovým úkolem je však chránit Rusko a jeho obyvatele. Tím, že neokoni tlačili Ukrajince ke stále nebezpečnějším provokacím, tím byli plně vědomi si toho, že Ukrajince tlačí do pošetilosti typu sebevražda medvědem. Smutnou pravdou je, že Rusko nemělo jinou možnost, než udělat to, co ukrajinský lid udělat nemohl nebo nechtěl denacifikovat Ukrajinu. A protože Ukrajina nemohla být denacifikována, musela být odzbrojena. Poznámka. A prosím, neříkejte mi, ale Ukrajinci nemohli klást odpor. Odpor je možný vždy, i v těch nejtvrdších a nejhorších režimech. A když se tento odpor jeví jako marný, pak zůstává otázkou cti, osobní volby, morální povinnosti vzdorovat, jak nejlépe to jde. Odpor proti zlu je to, co definuje naši lidskost. A pokud to opravdu nejde, pak má každý člověk při nejmenším možnost nežít ve lži. Opět platí, že odpor jakkoliv skromný a malý je vždy možný a obyvatelé Donbasu to dokázali. Tato poslední krvavá lázeň, vyvolaná neokony, již dosahuje tisíců zbytečně zabitých, zmrzačených nebo vysídlených lidí. Letos zimně to bude ještě horší. A co myslíte, že udělají úkronacisté, aby tuto katastrofu nějak zmírnili? Vyjednávat? Ne. Chtějí demolovat sochu zakladatele města Oděsy, ano, stejně jako ostatní zdegenerované zrůdy ve východní Evropě, i ukronacisté stále bojují proti sochám a tím i proti vlastní historické minulosti. Jak trpné. To vše by bylo docela zábavné, kdyby to nebylo tak strašné a kdyby miliony lidí nemuseli trpět kvůli jednání satanů vládnoucích na západě. FBI má pravdu. Sebevraždě policistou se většinou nedá zabránit. Bylo správné, že se Rusko tak usilovně snažilo vyhnout v plném rozsahu? Ano. Bylo správné, že se Rusko snažilo minimalizovat škody na civilním obyvatelstvu a ukrajinské infrastruktuře? Opět ano, rozhodně. Zamyslete se nad tím kdyby Rusko zaútočilo na Ukrajinu alá šok a hrůza od prvého dne a proměnilo Kiev, Charkov nebo Lvov v ukrajinskou falůdžu, pak by bylo mnohem věrohodnější obvinovat Rusko z obrovských vedlejších škod, které by takový útok nevyhnutelně způsobil. Vyní někdo policistu ze smrti sebevrha policistou? Samozřejmě, že ne. Ano, tato politika snahy ušetřit Ukrajinu stála Rusko hodně, a to nejen z politického hlediska, ale také v podobě ztracených ruských životů. Ale alespoň jsme se o to pokusili. Možná to je ten hlavní rozdíl mezi Rusy a Ukrajinci. Já si k tomu dovolím svou malou soukromou poznámku a odvolávám se na poznámku, která zazněla zhruba před třemi minutami. Pro osvěžení paměti jí zopakuji. A prosím, neříkejte mi, ale Ukrajinci nemohli klást odpor. Odpor je možný vždy i v těch nejtračích a nejhorších režimech. A když se tento odpor jeví jako marný, pak zůstává otázkou cti, osobní volby, morální povinnosti vzdorovat, jak nejlépe to jde. Odpor proti zlu je to, co definuje naši lidskost. A pokud to opravdu nejde, pak má každý člověk při nejmenším možnost nežít ve lži. Opět platí, že odpor, jakkoliv skromný a malý, je vždy možný a obyvatelé Donbasu to dokázali. A tady připojím otázku, Nemáte pocit, či si neuvědomujete, že to, co jste právě slyšeli, se velmi, ale opravdu velmi týká i nás? Neobyčejný obyčejný občan naší republiky je vůči naší vládě, na tom v podstatě úplně stejně, jako ten Ukrajinec vůči té své. A na Ukrajině zůstaneme prostřednictvím Pokecu24. Generál Surovikin se ukázal mnohem mazanější, než si západ myslel. Ruský generál Sergej Surovikin použil britský přístup k vedení speciální vojenské organizace na Ukrajině. Taková mazanost se od něj na západě nečekala. Rumunský vojenský expert Valentin Vasilesku o tom řekl Politrasia. Podle rumunského analytika se vrchní velitel ruské armády v zóně speciální vojenské operace Sergej Surovikin ukázal být mnohem mazanější, než si Západ myslel. Ruský generál se uchýlil k taktice nepřímého postupu, kterou jako první popsal britský vojenský teoretik, kapitán Basil Henry Liddell Hart. Britský kapitán podporoval taktiku připravit nepřátelské síly o zdroje potřebné k pokračování války a zároveň destabilizovat psychickou a fyzickou rovnováhu nepřítele jako předehru k jeho porážce, řekl vojenský analytik. Právě proto se Sergej Surovikin od 10. listopadu zaměřil na zničení kritické infrastruktury kijevského režimu, říká Valentin Vasilesku. Taktika generála Ruské federace ovlivňuje fyzický a morální stav nepřítele a účinek bude s příchodem chladného počasí jen sílit. Nečekejme tedy, že se raketové útoky zastaví. Generál Surovikin skutečně vede vojenskou kampaň 21. století, ve které se překonává fáze bitvy vojáků s minimální ztráty a jsou využívány moderní metody psyops, psychologické operace. Surovikin nyní připravuje půdu pro velké vítězství nad kijevským režimem a přebírá kontrolu nad myšlenkami nepřítele, domnívá se expert. Valentin Vasilesku dodal, že na to používá metody psiops již dlouhou dobu. Bylo to například vidět v roce 1999, kdy západní blok bombardoval srbskou infrastrukturu, aby vyvolal pouliční protesty proti Slobodanu Miloševičovi. Tuhle oblast ještě neopustíme, ale podíváme se na ní trochu jinak a použijeme k tomu CZ24 News. Trestní oznámení na premiéra Fialu a ministrní obrany Černochovou pro přípravu trestného činu genocidy. My, níže podepsaní, plníme tímto zákonou oznamovací povinnost, neboť jsme se hodnověrným způsobem dověděli, že na území České republiky konají přípravy k páchání trestného činu genocidium dle paragrafu 400 odstavce 3 trestního zákona tím, že se zde připravuje výcvik ukrajinských vojáků, kteří potom budou posláni na téměř jistou smrt ve válce na Ukrajině, kde budou s největší pravděpodobností usmrceni obdobným způsobem, jako se to stalo v případě 123 tisíc ukrajinských vojáků, kteří už v této válce zahynuli. Jedná se tedy dle našeho názoru o systematické a organizované vyvražďování obyvatel Ukrajiny, což se jeví jako naplnění skutkové podstaty trestného činu genocidium, který je nepromlčitelný. Tento zločin proti lidskosti je obzvláště zavrženíhodný a odporný tím, že má být prováděn za peníze českých daňových poplatníků a ve spolupráci s cizí mocí, tedy s ukrajinskou a ruskou armádou, která jej dokoná. Přitom dnes už je téměř každému jasné, že se zde nejedná o obranu Ukrajiny, ale o úmyslné prodlužování a eskalaci tohoto válečného konfliktu, na který doplácejí miliony lidí. Za hlavní podezřelé si dovolujeme označit tyto osoby. Petr Fiala, předseda vlády České republiky, Jana Černochová, ministrině obrany České republiky. Odůvodnění Vláda České republiky schválila dne 16.11.2022 výcvik ukrajinských vojáků v Česku. Výcvik ukrajinských vojáků v České republice by se měl do konce příštího roku uskutečnit v pěti čtyřtýdenních turnusech, každého se může zúčastnit až 800 vojáků. Na středečním zasedání souhlas s pobytem a výcvikem vojáků vyslovila vláda, oznámila ministrině obrany Jana Černochová z ODS. Celkové náklady na v Česku se odhadují na 975 milionů korun. Počty zabitých ukrajinských vojáků od února 2022 se liší podle různých zdrojů, ale jen nepodstatně. Americký generál Mark Milley je odhaduje na 100 000, to bylo uveřejněno 10. 11. 2022. Zpráva z 13.10. hovoří o vyšších počtech. Od začátku zvláštní vojenské operace ruských ozbrojených sil k osvobození Donbasu a demilitarizaci Ukrajiny činili celkové ztráty ukrajinské armády 123 133 vojáků. Takové údaje jsou hlášeny Ministerstvem obrany Ruské federace v odvolání na ukrajinskou armádu. Další zpráva informuje o denních ztrátách ukrajinské armády. Na frontě u Limanu byly dny, kdy Rusové ztratili 10 lidí a Ukrajinci 200, ale je jim to jedno. Opravdu jsou tak bezcítní ohledně ztrát, není to ruská propaganda. A i přes všechny průsery okolo Limanu postříjeli hodně Ukrajinců. Hlavně to sem raketomet s termobarickými hlavicemi je to absolutně strašlivá zbraň a způsobila velké ztráty útočícím Ukrajincům. T-90 tanky se také osvědčily, tedy ty nové. T-90M. Tlumočil slova důstojníka z Limanu podcaster. Na závěr můžeme citovat z briefingu ruského ministerstva obrany, který vychází každý pracovní den. 25.11.2022. Nepřijatel byl zastavený delostřeleckou palbou a aktivními akciami ruských vojsk a zahnatý zpět na původné pozície. Zničených bylo 30 ukrajinských vojáků. Straty ozbrojených síl Ukrajiny v tomto smere za den představovaly 70 zabitých a zraněných ukrajinských vojáků. V Doněckom smere rozhodné akcie ruských jednotěch pri obcích Bachmutovskoje odrazili protiútok rotnej taktické skupiny ozbrojených síl Ukrajiny. Zlikvidovaných bylo až 60 ukrajinských vojáků. V južnodoněckom smere sa nepřátel pokusil o protiútok na pozície ruských jednotek při obcích Novomichajlovka, Novodoněckoje a Novodarovka v Záporožské oblasti. Aktívné akcie brániacích sa jednotiek a dělostrická palba rozprášili neprihatěla a zanali ho späť na původné pozicie. Zničených bylo viac ako 50 ukrajinských vojaků. Na základě těchto skutečností jsme přesvědčeni, že zde jsou důvody k zahájení úkonu trestního řízení, směřujících k objasnění a prověření uvedených skutečností. Zároveň tímto žádáme, abychom byli do jednoho měsíce od podání tohoto oznámení vyrozuměni o výsledcích vyšetřování a učiněných opatření. A dále jsou uvedeny prameny, na které se podání odvolává. A teď si dáme krajské listy a komentář Štěpána Chába. Se síkelou na jednání. V Bruselu prosmích. Efektivita, to je to slovo, které definuje nadvládu Petra Fialy. Josef Síkela, tohoto času tvrdé Y české ekonomiky, přijel z Bruselu s klíčovou zprávou pro náš obchod i průmysl, kterým toto tvrdé Y dělá ministra. Pokusme se jej citovat, jen nevím, jestli má klávesnice unese tak zásadní prohlášení. Před chvílí jsem přiletěl z Bruselu, kde jsem vedl dvě důležité rady ministrů. Zároveň se nám dnes definitivně podařilo dojednat termín konání další mimořádné rady pro energetiku, na které projednáme návrhy na zastropování ceny plynu. Znovu se s kolegy sejdeme 13. prosince, napsal minister Síkela na Twitteru a pozdechl si úlevou, že to podaným tak pěkně podal. Prohlížím si klávesnici, Dobré, síkelovo klíčové sdělení zvládla bez úhony. Já jsem na tom opoznání hůř. V překladu síkelovo vyprávění z bruselských sluhů a bájů říká toto. Vedl jsem jedno jednání, nic nedojednal, vedl jsem druhé jednání a nic nedojednal. A tak za dva týdny povedu další jednání a tam, moji milí, tam si s ostatními ministry povyprávíme tisíc a jednu pohádku o zastropování cen plynu. Na ničem se neschodneme, protože jakékoliv stropování povede ke krachu států, ale bez strpování cen se dočkáme krachu firem a kijevské zimy v domácnostech. Ale to vám říkat nebudeme a nesmíme, to byste se nakrkli a hnali nás jako s keserem. A tak se dohodneme na jediném, na čtvrtém kole jednání, kde budeme deklarovat věrnost a vysílat falešné signály dobré nálady. A pozor, to všechno děláme ve finiši roku 2022 a svědomím toho, že problémy začaly být zřetelné na konci roku 2021. Teď se holedbáme a hlásíme do světa a mezi lid, že se začneme domlouvat. Ale ano, teprve začneme. Budou padat návrhy. Ne, ne, Hlavy padat nebudou. Zatím. V blábolení by ministerské tvrdé Y mohlo pokračovat a žel pokračuje až do uspání všech, kdo mu ještě naslouchají. Budou padat návrhy, hlásí, dohodneme se, hlásí, z Bruselu pak zní, žádné společné stropy, žádná společná energetická politika, vleste nám na záda a síkela. Jednali jsme jednou, jednali jsme dvakrát a chyťte se futer, budeme jednat po třetí. Po roce problémů, které dohnaly firmy na pokraji krachu a domácnosti do rukou lichvářů, přijdeme s návrhy a budeme doufat, že to trapné předsednictví, kde předvádíme jedno selhání za druhým, že už konečně skončí. A ze stan se ozve smělé a sebevědomé, Máme nejlepšího ministra v celé Evropě, všem to ukázal, všem to natřel, sláva mu, síkela na Mezitím se v polském pohraničí zvedají hlasy nevole. Tilační a hloupí Češi nám tu skupují všechno, na co dosáhnou, jezdí i přes půl republiky, aby si nakoupili. Vykupují nám zásoby a pozor, Krupier Petr Fiala nám k tomu říká nejde to, nejde, nemůžeme pomoci lidem, bylo by to proti pravidlům. A hleďme, v Polsku to jde, už bez mála rok to tam jde. Krupier Fiala ale vsadil na úplně jinou kartu. Hlavně na jinou hru. V té hře se s obyvateli České republiky nepočítá. Jezdí se nadále šetřit i do Německa, Bože, jak to, že stále není mimo zákon i mimo zdravý rozum, aby v Německu byly potraviny levnější než v České republice, když Němci mají dvoj- až trojnásobné platy a jejich problémy s krachováním a kjevskou zimou v domácnostech jsou tedy dvoj- až trojnásobně menší. Vždyť je to jako logika fialové vlády. A ta je tak strašně nelogická u nás bude pomoc probíhat zvyšováním daní, hlásil ministr Jurečka. To je ministr přes milosrdenství na pracácích při rozdávání almužen, nově také na půl úvazku ministr pro bezmocné sledování dopadů sopečných výbuchů na klima. Prostě takový další renesanční havlíček fialovy vlády. Ne, je to dané. Jsme lokajská země, která neslouží vlastním občanům. Ukážeme si to na jednoduchém příkladu. V Německu citelně zdražil cukr. U nás, aniž by k tomu byl jediný důvod, ceny cukru okamžitě okopírovali německý růst. Okamžitě. Ze dne na den nebyl proto důvod. V Polsku ke kopírování nedošlo. Ale ano, možná to měl důvod, Němci by začali jezdit do České republiky, protože by tu bylo levněji. A to jsme přece nemohli dovolit. Tak jsme zdražili. Okopírovali jsme jejich ceny že bychom u toho začali kopírovat i platy a příjmy. Ale to ne, to by bylo naprosto nevhodné, to lokajové nedělají. My věrně sloužíme až do roztrhání těla a vůbec sladit si té takový pitomý zlozvyk. Aby se Němci měli o něco lépe, tak bychom se té lžičky cukru přece mohli vzdát, nebuďme sobečtí, buďme unijně solidární. Sýkelovsky fialové řešení ovšem sledujeme od začátku září, Kdy toto folkové duo zabrnkalo na našponované nervy celé republiky? Začalo to s chránit miliardáře a energetiky, a to na úkor slabých, tedy firm a domácností. Těm se peníze budou vycucávat z s rozpočtů s nově objeveným nadšením. Znásobili se někomu zálohy na energie? No báječně, skočte si na pracách pro Milodar a buďte u toho rádi, že se ceny nespětinásobily. My jsme ti hodní, my to zvládáme, my jednáme. A do toho se místo oprávněného hlasu naštvaných obyvatel země ozývá z ulic ze strany organizátorů protivládních demonstrací blábolení o vystoupení z VHO a NATO, jako fakt. Nejdřív se navzájem okradli oprachy, vytunulovali veškerý vzdor ulice nesmyslnými požadavky a teď si připadají jako oběti. Tak teda oběti sebe sama. Vábel s Havlem jsou takový síkela ulice. Reichl nemlých to samé a střihnu si o něm článek, abych ukázal na jeho vyhrocenou existenci. To jsme to vyhráli. A tak naprosto znouze a nedostatku rozumných politických stran a hnutí je potřeba se ptát, jak to, že ČSSD mlčí? Jak to, že se nesnaží burcovat lid? Takový politický potenciál současná situace má a ČSSD nenabídne jednu bezubou petici. Nic dalšího. To už jste tak staří a neohební. Chybí tu levice, ta skutečná. Ne ta přes menšiny a solární tunely, ale taková, která je pro lidi práce. Probuďte se, tohle má být prostor pro vaše politické znovuzrození. Nenechte zesíkelovat republiku až ke klinické smrti. Budeme pokračovat komentářem Jindřicha Kulhavého. Tento týden nakopnul k procitnutí. I ty tvrdě spící. Důvodů k tomu je dokonce několik. I přesto se zdá, že dřímající část české veřejnosti stále připomíná oblíbenou pohádkovou bytost růženku, čekající na krásného prince a jeho chtíč políbit něžně nehýbající se ústa. V LGBT byla tato krásná romantická záležitost s Polipkem na rty krásné dívky předělána na dotekrtů dvou chlápků, už jen čekáme na to, až to v Hollywoodu sfilmují. Ale zpět k nám. Začněme nejstarší novinkou a dozvuky týdne předešlého. To je pokračování v nastoleném směřování za počátkem kde si ve Vuchanu. Jestli to bylo správné místo, kde vše začalo, to už nikoho nezajímá a přestože existuje mnoho indicí, že nikoliv. Berme to jako určitou startovní pozici k nastolení celosvětové kontroly obyvatel planety, která má za cíl v zavedení mezinárodních očkovacích průkazů, bez nich se v podstatě nikam nedostanete. Na samitu 20 států s nejvyspělejšími ekonomikami označovaném G20 se sešlo plno politiků, přičemž o samotném složení této dvacítky by šlo polemizovat. Ovšem nejpodezřelejšími účastníky byli Bill Gates a Klaus Schwab. Které stát tyto dvě vyloženě negativní osobnosti zastupovali, to nevíme. Nicméně jisté je, že jeden tam prosazoval další druhy vakcinací a zavedení covid pasů, zatímco druhý mu pragmaticky přizvukoval a udělal vše proto, aby přiblížil svět k velkému resetu. QR kódy určující hranice vašeho možného pobytu jsou pro tohoto zakladatele Mezinárodního ekonomického fóra ideálním nástrojem. Takže se nám vrátil covid v plné parádě, což nahrává začátku další očkovací kampaně a ministr Válek se téte blahem. Dalším probuzením ze snu se stal verdikt ministerstva vnitra o připuštěných kandidátech k prezidentským volbám. Silný tým vyslal Aspenský institut, proti kterému stojí kandidáti se stejně nepřijatelnými postoji. Abašta z SPD, jeho šance jsou v reálu mizivé. I kdyby se za něj postavila celá dezinformační scéna, v úvozovkách dezinformační scéna, dali mu do jednoho hlas všichni dezoláti z Václavského náměstí a další lidé mající zájem na změnách k lepšímu na druhé kolo, to stačit nebude. Proti SPDovská nenávist vypouštěná z našich médií je natolik agresivní, že bude pan Bašta pod tvrdou palbou a to nejen v televizních debatách. Navíc to odnese o to více, že další kandidát Babiš tyto komerční zabíjačky z dílny ČT a dalších televizních stanic vynechá a svou kampaň založí na jiných akcích a iniciativách. Podpora 30% voličů ano by ex na druhé kolo mohla stačit, ovšem v něm dojde na spojení se všech těch, kteří budou hlasovat v prvním kole pro jiné kandidátky s výjimkou bašty z SPD. Kdo čekal, že Rakušanova filiálka pustí do voleb Zítka, Janečka a pár dalších, byl naivní. Zřejmě i to vedlo vytázkovou k předčasné a mnoha lidmi záporně přijaté rezignaci, což je nyní o to větší škoda. Šok v naší společnosti způsobilo prohlášení znějící z nejvyšších pater velení armády a zvlády týkající se příprav České republiky na vstup do války a možnou mobilizaci. Reakce na sebe nedala dlouho čekat. Zatímco stav naší armády v porovnání s rokem 89 tristní a to po všech stránkách, pak zmíněná mobilizace zvednula doslova odpor a těch, kteří by se k ní postavili hrdě a oddaně, je minimum. Naopak její vyhlášení probudilo v rodičích mladíků, kterých by se týkala doslova vztek. Pokud by šel někdo do zbraně, pak by to byly tátové a mámy těchto kluků a mladých pánů, ovšem jinak, než by si přála válečná Hydra Černochová a její podřízení generálové. Do mobilizačních kanceláří by jistě část manipulovaných Čechů, neuvědomujících si množství ukrajinských bojeschopných mužů u nás se schovávajících, dorazila. Ale právě ta ignorace skutečnosti, že by naši vojáci šli bojovat místo těch, kteří z Ukrajiny utekli, navíc za naprosto cestnou ideologii představovanou s Babělou a USA či Bruselem podřízenou českou vládou, je prostě děsivá. My přemýšlející své děti do války proti Rusku prostě nepustíme. Zatímco řada lidí pohybujících se kolem organizace demonstrací a pracujících na pokusu změnit nastolený směr České republiky jezdí na Moravu k Vidlákovi, jeho články čte mnoho členářů a odpůrců Fialovy vlády, Aspen směřuje k Pavlovi Novotnému do Řeporý, což naznačuje morální úroveň této části nevolitelných. Takže už se tam ukázali, jak Petr Pavel, nyní omlouvající se za aktivní až ideologicky agresivní podporu komunistů v dobách svého působení v Československé lidové armádě, tak i Danuše Nerudová, dávající ruce pryč od několika zásadních průšvihů na jí vedené Brněnské vysoké škole, jejíž vyšetřování probíhá. Tím bychom u těchto dvou mohli jejich cestu na hrad zakončit, Bohužel plno Čechů vyfasovalo od médií klapky na oči až špunty do uší, takže nevidí a neslyší. Nadále tak počítají s tím, že jednoho z těchto dvou podpoří. Aktivisté to mohou zase hodit Hilšerovi, což naštěstí nechá tohoto senátora na chvostu. Překvapit může Fischer, doufejme, že příjemně a stejně jako ve svém minulém neúspěšném pokusu vyšplhat na hrad. Podobně dopadne, tedy doufejme, šéf odboru středula. U dalšího kandidáta z prostředí českých vysokých škol zimy věříme, že si lidé pamatují řadu jeho nelichotivých výroků a sounáležitost s vládní garniturou. Denisa Rohanová je méně známou osobností a bude zajímavé si počkat, co kdo na ní vytáhne a jak se bude projevovat. Oba posledně jmenovaní jsou navíc sporně schválenými kandidáty na hrad. Vše výše uvedené by mělo stačit k zvednutí obrovské vlny odporu. Nic takového se však neděje, protože můžeme k těmto důvodům přidat i probíhající energetickou, hospodářskou a ekonomickou krizi, obrovskou inflaci, hrozící devalvaci koruny a nenávistnou a válečnou rétoriku vlády a médií navíc přísliv zvyšování daní a zadluženosti. Další pokus o změnu může popostačit dopředu demonstrace na letenské pláni. Tentokrát nejde o akci aktivisty Vrábela, takže jeho kritici mohou v pohodě vysvětlit svou účast a my jen doufáme, že se naštvaných a konstruktivně uvažujících lidí sejde co nejvíce. Poklidné demonstrace nejsou tím pravým nástrojem, ovšem zatím nic jiného nemáme. Je vcelku jasné, že si Rakušanovo ministerstvo hlídá ty nejaktivnější a vytváří prostředí strachu, z čehož rády přisluhují i média. Máte-li potřebu se vzepřít tomuto systému, přijďte na letnou. Nemáte-li, pak žijete na obláčku, jehož konzistence vám brzy umožní nekontrolovaný pád z výšky do tvrdé reality. Tak tvrdé, že vám to zláme všechny kosti. Já jen dodám: Tenhle článek byl napsán 26. ještě před tou demonstrací. Soudě podle mainstreamu, kde o ní není ani slovo, je na místě otázka Konala se vůbec? A dnešní nadstavbu monitoru uzavřeme komentářem Nikoli Bornové. Loď bláznů bude dobývat už i vesmír. Žijeme v úžasném světě. Čím dál tím víc se podobá filmu Truman Show, kde není oblbovaným protagonistou jen jeden nešťastník, ale většina z nás. Chvíli to vypadalo, že všichni nevědomky hrajeme v dramatu, pak že v tragi komedie. A teď už je jasné, že nás obklopuje čistokrevná parodie. V ničem jiném by se nemohlo dít tolik absurdností najednou, už prakticky každý den dostáváme od našich elit v politice a médiích takovou nadílku šílených zpráv, absurdních lží, nenápadných výzev k sebevraždě a dekadentních magořin, že nic jiného než bláznivá komedie a la idiokracie to prostě nemůže být. Já už jen každý den čekám, kdy od někuď vyskočí skupina ve složení účetní fantóci, admirál ze žhavých výstřelů, Frank Dreblin z bláznivé střely a inspektor Kluso z růžového pantera a řeknou, že to celé řídí oni. I když ti, co teď vedou společnost na celém západě, včetně naší zemičky, už to vlastně dotáhli mnohem dál, co? Vždyť si vezměte jen pár nejkřiklavějších ukázek z poslední doby. Americké elity v čele s lidu Milem Billem Gatesem sponzorovali vývoj biologické zbraně v čínské laboratoři a výsledek své práce pak lásky plně vypustili mezi lidi. Za vyníka nákazy pak označili čínskou polívku s příchutí netopíra. Pak jako ochranu proti téhle virové biologické zbraní vytvořili jinou biologickou zbraň, injekční rostok, který nazývali vakcínou. Většina lidstva jim ty blbosti samozřejmě uvěřila, hlavně novináři. Takže abychom se ochránili před jednou velmi neúčinnou biologickou zbraní, tak do sebe nechala většina napíchat mnohem účinnější biologickou zbraní. Ať žije put sebezáchovy. Celá pandemie byla založena na nesmyslných testech, které si musíme dělat, abychom vůbec zjistili, jestli tu strašnou smrtelnou nemoc máme. Pokud je test pozitivní, tak jdeme do statistik smrtelně nemocných, i když se nám sotva udělala nudle u nosu. Pokud nás během téhle smrtící pozitivity třeba přejela tramvaj, nebo nám na hlavu spadl z velké výšky kokos, tak jsme šli do statistik mrtvých s covidem, které má dodnes na předním místě vyvěšený náš nejnavštěvovanější internetový denník seznam zvratky. Ať žije věda. Za dezinformátory a nepřátelé vědy byli mezi tím označováni ti, kdo se řídili skutečnou vědou a vědeckými metodami, a upozorňovali na nebezpečí trvalého nošení roušek, masovou aplikaci neoskoušených a toxických pseudovakcín od mnohokrát odsouzené farmamafie i na potenciálně katastrofické následky vypnutého zdravotnictví a ošetřování přes telefon. Bez aplikace experimentální falešné vakcíny prý všichni umřeme, říkali nám. Na vrcholu blaha byli různí redaktůrci z novin, kteří vystudovali tak maximálně genderismus nebo mezinárodní vztahy a šířili pavědecké medicínské bludy, protože neví ani to, jak se má zašroubovat žárovka nebo jaký je rozdíl mezi věrem a bakterií. Všem s hrdým výrazem opakovali, jak následují vědu, a jak je super, že se jim povedlo umlčet ty dezinformátorské vědce a lékaře, kromě několika expertů, kteří pracují pro ty nechválně prostulé farmaceutické firmy a překvapivě neměli s cenzurou žádné problémy. Přesně podle varování dezinformátorů v uvozovkách dezinformátorů, pak po opichu tou druhou biologickou zbraní extrémně narostl počet úmrtí z neznámého důvodu. A to i mezi původně zdravými lidmi. O desítky až stovky procent náhle vzrostl výskyt potratů, zánětů srdce, cévních chorob, rakoviny a dalších laskomin. Mladí a původně zdraví sportovci začali padat mrtví k zemi jak hrušky. Všichni postižení prošli tou samou zdravotní procedurou. Mediální mudrci, kteří následují vědu, z téhle posloupnosti došli k jedinému logickému závěru za obrovský nárůst zdravotních problémů a úmrtí může samozřejmě globální oteplování. Takže se to vyřeší tak, že postavíme co nejvíce slunečníků, větrníků a měsíčníků. Jasné, ne? Ale dějí se i další fascinující fantazy příběhy. V jedné okrajové zemi na východ od nás se povedlo za podpory západních tajných služeb udělat poměrně krvavý převrat a dosadit tam demokratické v úvozovkách, demokratické síly, tedy západní obchodníky s drogami, lidskými orgány, lidskými otroky a podobné pokrokové biznisy. Mnoho let se tam pak dařilo mezi obyvateli rozmíchávat zuživou nenávist proti jejich úplně cizáckým sousedům, kteří se od nich sice líší asi jako Češi od Slováků, ale proč se zabývat detaily etnická nenávistě pokroková a plná lásky, pokud je namířena proti zlým nepřátelům korporátního fašismu. Výsledkem celé téhle filantropické operace bylo, že v této nejskorumpovanější zemi v celé Evropě, ze které už mnoho let utíkali před zločiností a chudobou normální lidé doslova po milionech, začaly velmi rychle růst fašistické nálady a část populace začala volat po genocidě svých příbuzných ve vedlejší zemi. Dokonce tam i začali stavět pomníky nacistickému zločinci, krycí jméno Štěpán Panděros. Pořádali nacistické výcvikové tábory pro malé děti, nechali si na těla tetovat hákové kříže a na uniformy si dávali znaky SS a podobné radovánky. Došlo to tak daleko, že si to všimla i některá západní média, pro které jsou za běžných okolností všechny slovanské země jen bílou skrnou na mapě, kde žijí jakési negramotné bílé opice. Přesto o tom rostoucím fašismu a korupci v téhle okrajové slovanské zemi udělali i několik reportáží. Všimli si, že třeba v Oděse fašisté zaživa upálili skupinu, které se nelíbil násilný fašistický převrat v jejich zemi, nebo že pak ti novodobí fašisté 8 let ostřelovali neposlušné civilisty ve východní části země. Následkem bylo minimálně 14 000 mrtvých. Symboly některých fašistických jednotek z téhle okrajové země dokonce byly vyvěšeny na nástěnkách naší policie jako znaky extremistických fašistických skupin, na které potřeba dávat si velký pozor. Pak ale někdo luskl prsty a všechno tohle zmizelo. Zmizel covid. Ukrajina nezmizela jen sláma, ale i fašismus a korupce. U nás zmizela svoboda slova a najednou se z té okrajové polofašistické země stal doslova ráj na zemi, plný hodných a velice tolerantních lidičků. Hákový kříž a znak SS na helmě je teď symbolem demokracie a lásky. Tuhle zemi pak naprosto bezdůvodně napadl zlý soused jen tak, protože se jejímu zlému lídrovi chtělo. Na to, že fašistická sekta 8 let hladila pro ruské civilisty raketami Made in USA, tak lásky plně a dlouho, že by je časem úplně vyhladila, se během vteřiny zapomněl. Od té doby je označen za odpornou lidskou bytost a fašou na každý, kdo upozorní, že existuje taková ta ohavnost zvaná historie a každý, kdo volá po ukončení válečného konfliktu, je teď v médiích a od lepších lidí naprosto logicky označován za fašouna, nácka a rusáckýho švába, který by měl být ideálně poslán do nějakého hezkého tábora se sprchama. Protože ten, kdo chce mír a spolupráci, je odporný a hnusný hajzl a zaslouží inhalaci cyklonu. Hodní lidé naopak dělají sbírky na nákup tanků, které pak ve válce zabíjí hlavně civilisty ti nejlepší nositelé těch úplně nejpokrokovějších západních hodnot, stavění mostů, lásky, míru a tak dále, pak dokonce nosí i malý tančík v kabelčičce a radují se z bombardování mostů a vraždění dětí. Celý západní svět, v našem skromném vnímání je to celý svět, se z války raduje, protože ty desetitisíce mrtvých a statisíce zmrzačených civilistů, kteří kvůli tomu záměrně rozmíchávanému sporu vznikají, prý ublíží jakému si mýtickému Putlerovi. A to se vyplatí. Pomocí sankcí na Putlera pak zdevastujeme vlastní obyvatele, průmysl, zbytky zdravotnictví, ekonomiku, dobrou karmu, zemědělství, no vlastně komplet všechno. Tomu ukáže Putlerovi hnusnýmu. A za to, že si sami ubližujeme, může taky on. Ale to není všechno. My tady v Česku, v pupku Evropy, si to děláme ještě lepší. Například máme elektrárny, které tu postavili ti zasraní a neschopní komouši, a tak máme nadbytek elektřiny, takže tu elektřinu prodáváme levně Německu a pak si ji koupíme zpátky asi za 30 násobek výrobní ceny. A část dokonce ani nemusí přes ty Němce, prodáme si ji sami sobě za třiceti násobek i bez nich. V polstátním Čezu pak pouchají šampáňa a počítají absolutně obludné zisky v řádu mnoha desítek miliard korun. Náš vládnoucí signalista a matematik pak doplní, že s tím nejde nic dělat, protože stát vlastní v Čezu jen minoritní podíl 70%. Na poradu o šílených cenách energie se pak pozvou ti nejšpičkovější experti a najde se jediné možné řešení, které může naše vládnoucí garnitura udělat: snížit části populace důchodů z ideologických důvodů. Byli to bekaní komunisti, na rozdíl od nás, hodných fašistů. Sami sobě zvýšit platy na čtvrt mega měsíčně a mladým pak posunout důchodový věk na nějakých 198 let nebo kolik to teď je. Čím dál, tím častěji i padají návrhy, že je potřeba zavést i nějakou tu mírovou válečnou daň, když jsme teď v té válce. Náš ukrajinský premiér sice tvrdí, že jsme ve válce s Ruskem, ale jen se vždycky přeřekl, ve skutečnosti chtěl říct, jsme ve válce s Českem. Když už to pak nějaký utápený člověk nevydrží a demonstrativně se zastřelí před sídlem vlády, případně se demonstrativně upálí před školou, tak to prý samozřejmě s ničím nesouvisí a není to demonstrativní sebevražda. Naše současná vláda je dál to nejlepší od příchodu Krista a seznam zvratky i ČT na nás hrnou zprávy z alternativní reality, až se jim od peněženek kouří. Nebo pomocník hlavního organizátora demonstrací prakticky spronevěřil peníze vybrané na demonstrace a použil je na vlastní projekt. Koho tedy logicky obviní média ze spronevěry? No přece toho hlavního organizátora demonstrací, protože ten jim leží v žaludku víc, a to je progresivní morálce ultimátní alibi pro cokoliv. A všichni tomu zase věří, protože tahle média jim už tři roky lžou od rána do noci, takže teď určitě říkají pravdu. Jo. Ale ani v USA se neflákají. Třeba v Kalifornii zavádějí tak super zákony a na nařízení, že tam mají gigantickou epidemii narkománie, počet bezdomovců jim zrostl do obludných rozměrů a kdysi krásná místa jako Venice Beach teď pokrývají špinavé stany plné dílerů drog i těch, kteří si to šlehají přímo na ulici. Kolem nich pobíhají neziskovčíci, kteří na boj s těmito problémy dostávají miliony. Takže logicky ty problémy podporují, je to přece jejich zdroj neziskového zisku a za utažené peníze staví v okolí milionářské vily. To vše tam probíhá díky volbám tak šíleně sfalšovaným, že by se za to styděla i ta největší banánová republika. Podle médií jde ale o nejčistší volby v historii a nezajímají je takové drobnosti, jako že některé okresky volí se 130% účastí, volí v nich i dávno zesnulí občané a hromady krabic s volejmými lístky hozenými nesprávnému kandidátovi se nacházejí někde v rokli za městem. Brzy už i u nás. Těšíte se? Mimochodem, věděli jste, že se v Kalifornii povedlo odvolat mafiánského guvernéra Newsoma pomocí gigantického referenda v době pandemie, kdy se pomalu nesmělo ani výjít na ulici? Už ani progresivní Kaliforniané toho zmetka prostě nechtěli ukormidla. Byl tedy odvolán a v nových volbách proti němu nastoupil černoch Larry Elder kterého média obvinila z proti černošského rasismu. Protože černoch s normálními názory je samozřejmě automaticky rasista. Mafia Newsom se tedy znovu stal guvernérem Kalifornie v dalších naprosto nesfalšovaných volbách. Ten rasismus je teď vůbec tak nějak zajímavý a velmi progresivní. Když třeba řeknete, že si máme být všichni rovní před zákonem bez ohledu na rasu a že by nikdo neměl dostávat kvůli své rase výhody ani nevýhody, jste okamžitě označeni za hnusného rasistu, fašouna, nácka a odpornou osobu a jste zrušeni. Skutečný bojovník proti rasismu dnes totiž neustále připomíná, kdo je jaké rasy, Líbá nohy černochům, ničí sochy bělochů, přepisuje stará díla, aby z nich zmizelo co nejvíce těch nechutných Evropanů, zakazuje staré běložské knihy a vůbec se chová mocinky nerasisticky. Ale záchvat smíchu jsem dostal až dalšího super čísla na té naší lodi bláznů, která si v poklidu letí vesmírem, zatímco na její palubě žve 75% posádky hrůzou a zbylých 25% papá a různé psychopilulky, šňupe kokain, píchá si do žíly dezinformace z mainstreamu a ryčí, jak jsou hrozně tolerantní a následují vědu. Tohle je z oficiální zprávy NASA o misi Artemis, která prý má znovu dostat člověka na měsíc. Asi už si američané zase vzpomněli, jak se tam létá, protože doteď tvrdili, že to prostě zapomněli. Přitom na měsíc při programu Apollo jezdili v Bugatkách, hráli golf, házeli tam peřím a vařečkama a tak dále, ale pak asi nějaká sekretářka založila papír s popisem, jak se na měsíc létá a v odpadkáči to někdo objevil až teď po 50 letech. Jak tedy zní první věta na neoficiálním webu mise Artemis, tedy to absolutně nejdůležitější na celém tom gigantickém projektu za 35 miliard dolarů? Díky misi Artemis přiveze NASA na měsíc první ženu a prvního barevného člověka. Super. Tak přesně tohle teď potřebujeme. Musíme ukázat celému vesmíru, že nejsme rasisti. A už vůbec ne sexisti. Drábovou na měsíc. Ta má těch pohlaví nejméně 10. Takže až se v budoucnu ve vesmíru potkáme s nějakou 20-metrovou stonožkou z planety Glilés 581d nebo s inteligentníma chobotničkama z Kepler 186f, tak jim můžeme říci, že jsme vyspělá civilizace, protože naši oligarchové přece poslali na měsíc i nějakého toho negra, pardon, barevného. Tu stonožku bude určitě něco takového strašně moc zajímat. Ale pokud bude nechápavě kroutit hlavičkou, tak ji obviníme z rasismu, homofobie, je jedno, jaká nálepka se zvolí. A vyhlásíme jí sankce. Tak já jen doufám, že oba ti pokrokoví astronauti z mise Artemis budou mít nějaký kreativní nový gender a že jako úplně první věc zapíchnou do měsíčního povrchu duhovou vlajku a vyšlou zdravici Grétě Thunberg. Díky lidičky. Zase jsme na konci dnešního pořadu. Hodinka nadstavby monitoru utekla jako nic – a my jsme těsně před závěrem. Jediné, co mohu dnes ještě dodat, je to, že od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.